V nejprestižnější basketbalové lize světa NBA vydělal přes miliardu korun. Nastal se a opakovaně byl nejlepším českým placeným sportovcem. Po 6 sezónách v zámoří se teď vrací do Evropy, konkrétně do Barcelony. Českou reprezentaci dovedl k 6. místu na mistrovství světa a k historicky první účasti na olympiádě. Teď se s národním týmem připravuje na mistrovství Evropy, které bude mimo jiné i v Praze. Basketbalista Tomáš Satoranský je hostem DVTV. Dobrý den, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vzdal jste kariéru v NBA? Rád bych si myslel, že to tak není. Myslím si, že... Nebo jsem rád za to, že jsem ty dveře tam otevřený měl, abych tam pokračoval. Ale nemluvil bych o tom jako o vzdání se nějakého cíle svého nebo tak, ale myslím si, že jsem zvolil dobře ten timing na odchod zpátky do Evropy, protože přece jenom to je basket, který mi vždycky nejvíce vyhovoval a kde si myslím, že můžu být nejúspěšnější, a jsem rád, že se vracím do Barcelony, kde už jsem vlastně 2 roky hrál a je to takový druhý domov pro mě. V NBA jste začínal a končil kariéru ve Washingtonu, dva roky jste strávil v Chicago Bulls, v tom legendárním týmu Michaela Jordana, ale ke konci té vaší kariéry v NBA jste byl hodně často vyměňován, bylo to tam takové složitější, turbulentní období, takže neberete to vlastně potom jako nějaký útěk z boje, ten konec vás v NBA? Ne, tak já si myslím, že díky tomu, že jsem se vlastně během této sezony, která opravdu byla komplikovaná a byl jsem vystřídán asi 3x, a nakonec dostal do Washingtonu, a vlastně, který jsme zvolili ten přechod tím buyoutem, že jsem se vykoupil ze smlouvy ze San Antonia a šel jsem do Washingtonu, kde jsem to znal a kde ten zájem o mě byl. A ten poslední měsíc a půl si myslím, že jsem měl docela pozitivní, a jsem právě rád, že jsem to skončil na takový tý pozitivní stránce toho, že jsem věděl, že bych dál mohl pokračovat v NBA a že ten nějaký zájem z těch jiných týmů byl. Ale přece jenom rozhodlo spoustu faktorů, jako byla třeba rodina, právě to, co jsem vám popisoval ohledně basketbalu, a taky asi bych řekl nějakého sportovního odkazu, protože já přece jenom za sebe chci vlastně po té své kariéře mít nějaký odkaz toho, že jsem vyhrál nějaký ceny, řekněme týmový, vyhrál nebo bojoval o ty nejvyšší tituly v Eurolize, ve španělské lize. V NBA si myslím, že je to velice náročný, aby se ten hráč dostal do týmu, který opravdu zvedne nad hlavu titul a získá ten prsten pro NBA šampiony, takže jsem rád, že jsem se dostal zpátky na to evropský, do toho, na ten evropský kontinent, kde si myslím, že ty tituly budeme bojovat pořád. Vy jste také řekl, že NBA je taková basketbalová přetvářka a že některé věci vám nebyly úplně po srsti, tak co konkrétně? Já bych řekl, že jsou některé věci a rozhodnutí dost ovlivněné politicky. Přece jenom je dost těžký se dostat, řekněme, na hřiště před nějakou superstar, která hraje třeba na vaší pozici. To se mi vlastně povedlo přes zranění Johna Walla ve Washingtonu, ale vlastně vždycky, když se vrátil, tak já jsem se musel trošku upozadnit, a i třeba přesto, že ten tým se mnou na hřišti hrál líp, tak rozhoduje to, že ty diváci přijdou se podívat na tu hvězdu a ta hvězda prodává, řekněme, ten merch a ty drezy a vstupenky a prostě bohužel to takhle někdy rozhoduje, a jsou tam rozhodnutí, které třeba sportovně úplně nechápete, proč to tak je, a nerozumíte tomu, proč ten trenér se takhle rozhodne během toho zápasu. Čili je to marketing a politika i na úkor kvality a té sportovní úrovně? Já si myslím, že trochu, jo. Já jsem se s tím nikdy vlastně v NBA nesrovnal nebo nevyrovnal, že tam vlastně ta sportovní stránka jde někdy na úkor té politické a toho biznisového. Přece jenom to biznis, když se na to podíváte, jak jsou ty hráči vyměňováni během toho roku, a tak je to někdy, jak si připadá, tak jste nějaká položka. A to je právě, co já jako z pozice sportovce nikdy nechtěl moc přijmout. No, vy jste ostatně tak o tom mluvil i v rozhovoru pro Reflex, kde jste řekl, v NBA jste součástí biznisu s božím, které se přesouvá z jedné části Ameriky do druhé. Není to ale vlastně trochu daň za to být součástí toho biznisu? Není to normální, že když jste sportovec na takovéto úrovni, takže prostě kluby vás 2x do roka prostě můžou vyměnit? Je to tak? Já si myslím, že samozřejmě já jsem se s tím musel nějak vyrovnat. Já jsem to měl hned ten první rok, když jsem tam do NBA přišel. Přišel jsem z Barcelony a myslím si, že jsem v Evropě si toho už docela hodně odehrál, ale tam vlastně začínáte od znova. Přece jenom Američani vás nerespektují do té doby, než se předvedete na jejich území nebo na palubovkách NBA, a vlastně začínáte tam trochu od znova, a já jsem ty minutáže v té první sezóně nedostával, ale naštěstí jako je to tam nahoru dolů. Vždycky musíte být mentálně silný a vědět, že ten váš čas přijde, a to se mi podařilo na začátku.
Ale ty hodnoty už toho hráče ve 24 a ve 30 jsou tak jiný a myslíte na rodinu, myslíte na to, že se chcete být v prostředí, který vám nejvíc vyhovuje. A takhle myslím si, že proto padlo tohleto rozhodnutí se vrátit.